Navštívili jsme slavnostní vyhlášení velké ceny Nestlé a českých sběrných surovin, které se konalo na pražském magistrátu. Naše moderní společnost produkuje obrovské množství odpadu. Je velmi důležité, abychom si všichni uvědomovali, že jeho pečlivým tříděním můžeme umožnit jeho další zpracování a tím pomáhat chránit přírodu. A právě úspěšné třídění odpadu bylo hlavním pojítkem setkání na pražské radnici. Dnes tady vrcholí 16. ročník sběrových ekologických soutěží škol Středočeského kraje a Prahy. Dneska jsou tady tedy pozváni nejúspěšnější školy a žáci a žákyně a budou jim předávány ceny, které si za ten školní rok zasloužili. Jak je tato soutěž rozšířená a s jakými úspěchy se jí účastní kralupské školy? Tak kralupské školy, ty jsou do projektu začleněny samozřejmě od prvního ročníku. Hodně úspěšná byla například škola Komenského, která i pár let zpátky vítězila. Samozřejmě ta konkurence těch škol je obrovská. Soutěž je určitě velkou motivací pro děti, aby se seznámili s pravidly třídění odpadu. Krásné věcné ceny od prestižních partnerů nejstarší sběratelské soutěže v České republice jsou pak krásnou odměnou nejpilnějším jednotlivcům, třídám i školám. Gro této soutěže a hlavní myšlenka byla v tom, aby děti si osvojili ekologické návyky již od dětství a na škole se naučili, že starý papír nepatří do odpadkového koše, ale může se využít. Jak se na samotnou soutěž dívají její přímí účastníci z Veltruské základní školy, kteří si přijeli převzít několik ocenění? Sběr máme už hodně, to je vlastně první poprvé, co jsme nějak něco vyhráli, ať je to papír nebo víčka, takže jednoznačně tu tradici to hodně podpoří a doufám, že to víc ještě rozvineme. Nejce jsem samozřejmě sbírá na prvním stupni, což je pochopitelný, ale mám tu žáka i z osmičky, takže jsem za to moc rád a já pevně věřím, že příští rok třeba se umístíme taky, třeba už i v tom papíru, který nasbíráme taky hodně. Je dobrý, že se podílí celá škola, vlastně snažíme se, vlastně takhle si dokážeme, že jsme, ne že jsme lepší, ale aby jsme byli ještě lepší. Považuješ to za správný? Třídit a sbírat odpad? Určitě, jako pokud budeme třídit a myslím, že v tom ještě co vylepšit, tak takhle vlastně pomůžeme té přírodě. Ve sbírání víček jsem druhý nejlepší na škole a ve sbírání papíru nevím. A v těch sbírání víček kolik jsi jich sebral? Za celý školní rok asi 27 tisíc. A kde se všude ty víčka dají sehnat? To si přece všecko nevypil. Ne, tak máma sbírá v práci, táta taky a můj brácha sbírá v naturistickém oddíle. A jak se konkrétně projevila osvětová práce ve sběru a třídění odpadu během bohaté historie 16 ročníků soutěže českých sběrných surovin? Když si vezmu první ročník, tak se sebralo kolem 50 tun starého papíru. V současné době sbíráme až 2000 tun papíru, takže to je obrovský potenciál. Skvělé myšlenku celé soutěže rámuje stará indiánská moudrost, kterou během slavnostního ceremoniálu zmínil radní magistrátu hlavního města Prahy Vladislav Mareček. Zemi jsme nezdědili po svých předcích, máme ji půjčenou od našich dětí.